kam se stěhujete? Adámku, kam jste se přestěhovali? No co jedem chytat ryby? Do Německa jedete chytat ryby. A přestěhovali jsme se na lodi. U matky. U matky. U matky. U matky. Vzali jsme si taky boby. To je potřeba. Pane, čau, tata, tvá, nám pusit se za ústem, babi se kod nám hovádiva. To já nezvládnu. Zvládnu? Tak. Jo, zkus to. Pozor. Pojď nám to dolů. Pojďme to ještě. A něco to přivážeme. Nezničte si ty boby, děcka. Ty máte na sníh a měl by napadnout. Snad nechceš dělat polívku ze mě, Joko. Jo, střílíš do vzduchu na nějakou kačenu nebo husu? Střílím na káně. Tak to jo. Zastřelil jsem ho. Puch! Ale kde je? Na nějaký hrnec. Kde pak? Tady ten bubínek může být jako papiňák. Buch. Pau, pau, pau. Zastřela tam hodně káně. Pau, pau, pau. Na pojí. Pau, pau. Zastřelím se mě. Seď, mám ještě tohle vano. To je krátký, to nefunguje. To nebude fungovat, Joky, víš, to je moc krátký. To máš, Josívku, jako pavouka, když se stěhujete. Jak to může být?